She keeps them away, Chantal, in her pretty cabinet. Then a cake, she said, like Mary Antoinette. Built-in remedy for Khrushchev and Kennedy. Anytime an invitation you can't decline. Oh, caviar and cigarettes, well-versed in etiquette, extraordinary nice. She's a killer queen, gunpowder gelatine, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Oh, recommended at the price, insatiable in appetite, wanna try. To avoid complications, she never kept the same address in conversation. She spoke just like a baroness, met a man from China, went down to Geisha Minor. Then again and suddenly, if you're that way inclined, perfume came naturally from Paris. The kind she couldn't care less, fastidious, precise. She's a killer queen, gunpowder gelatine, dynamite with a laser beam. Drop of a hat, she's as willing as, playful as a pussycat. Momentarily out of action, temporarily out of gas, can absolutely drive you wild. Tak krásné dobré ráno, já vás vítám u mého dalšího vlogu. Dneska je teda úterý a já momentálně vyrážím za kamarádkou a jdeme na snídaní i s Koblou. A jdeme tady v Olomouci do Nuanu na nejlepší vejce Benedikt. Tak mě teď teda odjela Verča a nakonec jsme nebyli v Nuanu, byli jsme v kavárně, která se jmenuje Berry Blue Cafe a měli jsme tam úplně luxusní snídaní, měli jsme lívance s bílou čokoládou a nějakýma borůvkama, mám pocit, a se šláčkou. A pak Verča měla takovej chlebík obložený s hořčící, slaninou, vajíčkem a ještě čímsi. A já jsem měla teda míchaný vajíčka s variací jakoby toastu a bylo to totálně výborný a krásný prostředí a tak. Byla jsem tam úplně poprvé a bylo to fakt nádherný. No a pak jsme teda přišli sem a nám tady přišli instalatéři, protože nám netekla voda a máme tady teď rozkopanou celou vlastně tu část pod umyvadlem, takže sranda. Udělali jsme si teda smutíčko, je v tom banán, špenát, jahody a borůvky. A trochu vody. A je to moc dobrý. No a já si to jdu vypít, jdu trošku něco udělat na počítači a potom kolem 1:30 pojedu do práce. No a protože předvídám, že se mě na to asi budete ptát, tak já rovnou zjistím, co za rtěnku mám na puse. Mám teda tušku a rtěnku, jsou obě od Essence. Vypadají teda takhle. A jedno je teda tuška a je v odstínu 14 Fame Fafatle. Nejspíš. No a tady tohle už jste u mě určitě viděli. Je to teda taky od Essence, je to Butterstick a je to odstín Rose Whip 01. Takže tak. Perfect, 'cause that's perfect to me.
Get into clothes for comfort, but comfort is what I need. So I eat my body weight and chocolate and ice cream. Yeah. Maybe I bite my nails and don't think before I speak. Don't fit in any crowd, don't ever get much sleep. I wish my legs were bigger, bigger than New York City. Do what I want with every single part of my body, top to bottom. I'm not a supermodel from a magazine. I'm okay with not being perfect. That's perfect to me. Cause that's perfect. Cause that's perfect to me. Cause that's perfect to me. That's perfect to me. That's perfect to me. My tricks do what I wanna. With every single part of my body, top to bottom. I'm not a supermodel from a magazine. I'm okay with not being perfect, cause that's perfect to me. That's perfect to me. That's perfect to me. No matter where I go, everybody stares at me. Into fancy clothes, unbroken baggy jeans. Get into clothes for comfort, and comfort is what I need. So tak krásné poledne, dneska už je teda středa 13.3. A já teda teď jsem měla už snídaní, měla jsem ovesnou kaši, potom jsem měla ne tak úplně zdravý oběd, měla jsem 3 toasty, protože tady toho úplně moc nemáme nakoupenýho. No a dneska teda mě čeká znovu práce a večer chci jít nakoupit na takový velký nákup zbytkový věci, co prostě tady potřebujem, potraviny a věci různě do bytečku ještě a tak, takže vás určitě vezmu sebou a večer vám udělám takovej mini haul věcí, co jsem koupila. A jo, teď jsem si vzpomněla, ještě vám chci ukázat potom jednu věc, co jsem si koupila včera, do které jsem se totálně zamilovala a myslím, že teď na jaro bude úplně nádherná, takže na to si počkejte.
Jinak teda se omlouvám za tady tohle nadebnout, to je drát od Wi-Fi a taky se omlouvám za to, co mám na hlavě, ale já se nemůžu dokopat k tomu si umýt vlasy, takže jsem to dala takhle pěkně do drdolu a vypadám šíleně. No a navíc jsem si vzpomněla, že jsem si doma nechala fén i kulmu i žehličku, takže vlastně tady kromě šamponu a kondicionéru tady nemám docela nic. Jej. No a taky chtěla jsem dneska vyprat pračku. A pěkně jsem si ji nachystala a pak jsem zjistila, že tady nemám věšák, takže pěkný. Včera jsem si koupila čaj, ukážu vám který, protože totálně miluju a už jsem je měla několikrát. A koupila jsem si je a jsou to sypaný čaje. No a tak trošku jsem zapomněla na to, že nemám tady žádný sítko nebo takovou tu věc, co dáte do hrníčku a ono vlastně ten sypaný čaj se vám prostě nedostane mimo a nemusíte pak pít ty kousky toho čaje. Takže pomalu zjišťuju, že tady nemám strašně moc věcí, takže asi to budu muset dneska všechno nakoupit. No a tohle jsou teda ty čaje. První je klidný spánek, ten je na večer. A je to teda normálně bylinkovej sypaný čaj. No a potom druhý je tady tenhle a to je balzám na nervy, taky bylinkovej čaj a jsou strašně výborný. Ta cena je malinko vyšší, mám pocit, že stály 60 nebo 70 korun jeden, ale jsou fakt totálně výborný a kupuju je přímo v takovým tom obchůdku v Šantovce, kde mají jenom čaje. Takže tak. Akorát na to musíte mít to sítko, že jo? Makeup on my cheeks, do what I wanna. With every single part of my body, top to bottom. I'm not a supermodel from a magazine. I'm okay with not being perfect, 'cause that's perfect to me. 'Cause that's perfect to me. That's perfect to me. No matter where I go, everybody stares at me. Tak, nějak nestíhám, takže vám v rychlosti jenom ukážu teda, co jsem si včera koupila. A je to teda tady ten růžovej kabát z Tally Vailu za 800 korun, nebo 799. A je strašně příjemný a myslím, že na jaro bude úplně skvělý. A já jsem potřebovala nějaký kabát, který má nějakou barvu, protože mám jenom černej a bežovej a jinak prostě všechno mám v takových hrozně neutrálních barvách. Takže tak, a kalhoty jsou rezervet pásek, tohle je strašně starý rolák po mamce a teda kabát z Tally Vailu. A já utíkám do práce. Getting too close for comfort, but comfort is what I need. So I eat my body weight and chocolate and ice cream. Yeah. Maybe I bite my nails and don't think before I speak. To fit in any crowd, don't ever get much sleep. I wish my legs were bigger, bigger than New York City. And no, takže já vám chci ukázat, co jsem všechno nakoupila. A první je taška z Pepka. Kobli, pojď, když mi pomoct vybalovat. Co? Mýho psa. Mýho psa. Mýho psa. Tak, první co... Ale to je i pro tebe, ty jsi to taky ještě neviděl. No, tak aby to bylo se ladilo tady. Hodí, když já tam mám růžový ručník. Tak, to máme do koupelny podložku, ale šáhni na ní. Šáhni na ní. To si zamiluješ i růžový. Brutální. Tak, pak tady mám pánev, která... Jo, ta je krásná. Ta je krásná, která je plocha, protože máme jenom takovou... Nevím, jestli to tam jde vidět. Jo, jde vidět, tady. Máme jenom takovej jakože hrnec. Potom jsem koupila papuče. Pro mě. A pro Maru. Tak, další teda mám sítka na ten čaj, co jsem vám říkala předtím, že jsem neměla jak předsedit. Takže sítka. Pak jsem si tady koupila za
179 korun jenom bílý boty, protože jsem chtěla prostě nějaký bílý boty na to, když je náhodou zničím nebo zašpiním, tak aby mi to nevadilo. A pak jsem koupila tady smetáček a lopatku, kterou tady nemáme. No to jsem zrovna potřebovala. No a pak mám teda tašku druhou z Alberta. A tam je pro hlavního Bučka Maru bombony s krtečkem. Toto. Tyčinka. Tady mám cibuli, to už je pro mě, protože je to zdraví. Cuketu. Česnek. Ticho. Další kokina pro Bučka Maru. Další kokina pro Bučka Maru. To si asi nedáš. Tady není... Nedám. Já jim zdravě. Možná ochutnám. Tohle není nic zajímavého, to je antiperspirant. Tady mám slaninu. Mražený lesní ovoce. Potom tady tu omáčku. Napoletana od Panzány. Hej Maru, ticho! Já po tobě něco hodím. No a pak mám teda tady ten bio kokosový olej. A pak tady mám teda poslední, tady to koření na bramboráky. Protože vám řeknu, co budu zítra dělat dobrýho na oběd. Budu dělat z cukety a brambor takový zdravý bramboráky a chci je smažit právě na tom kokosovém oleji, tady s tím kořením, s česnekem a s cibulí a chci k tomu udělat jenom tak jako k tomu, aby byla tady tu právě omáčku, do které asi přidám možná ještě čerstvý rajčata a to bude můj zítřejší oběd a už teď na ně mám chuť a hlad. Takže tak, to byl můj tady nákupní haul z Pepka a Albertu a my se uvidíme zítra, protože my už budeme dneska koukat jenom na Masterchefa a máme už zapálenou svíčku a pokud Maru nezabiju, tak si uděláme i romantiku. Jo a já budu ještě prát tam pračku, protože ji tam mám nachystanou od rána a už máme dokonce věšák. Dobré ráno, lásku. Jezdí z Maria. Ty cítíš tu slaninku, viď? Tak, mě už se teda tady pečou toasty. Tady mám teda rajčátko, špenát, vajíčko a tady už se mi dělá teda slaninka, kam přidám to vajíčko a špenát. Tak tohle je teda moje snídaně a mám teda toasty, na tom je avokádo, rajčátko a míchaný vajíčka se špenátem, se solí, pepřem a trošku slaninky. Mňam. Tak krásné dobré ráno ještě jednou. My tady posedáváme takhle s koblinkou. No a ode mě už dneska uvidíte jenom můj oběd. Budu dělat ty bramboráky, o kterých jsem ty nechlochtej. Budu dělat ty bramboráky, o kterých jsem mluvila a strašně se na ně těším. No a já už bych se s váma chtěla teda rozloučit a uvidíme se u dalšího videa, který je snad nejvíc dotazovaný video za poslední dobu. A určitě můžete tipovat v komentářích, co to bude za video. A malá napověda je, že se na vás budeme těšit všichni tři.
Takže tak, určitě okomentujte, dejte like. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát odběr. No a uvidíme se u dalšího videa. Kobry, počkej, tě dám dolů. Tak jo, pa! She keeps a Moët Chandon in her pretty cabinet. Let them eat cake, she said, like Mary Antoinette. Built-in remedy for Khrushchev and Kennedy. Anytime and in.